Meziříčí zámek želtínů stojí, renesanční stavba, historie v ní proudí. Stejnové začaly, želtínové zdobily, barokní a rokokový styl zámek proměnili. Zámek želtínů, kde dějiny jsou blízko, místo setkávání, umění a místo. Sbírky, gobelíny, sklo, historie města, co nás všechny vzalo. Muzejní centrum, galerie a klub, žerotínský zámek, každý příběh tu má hluk. Kaple a fresky, stisk příběhy, klub a divadlo, umění zde žije.